Dámy a pánové, vážení kolegové, hezké dopoledne, krásnou středu, dovolte mi zahájit tiskovou konferenci před zahájením nové sezóny 2020-2021. V první fázi vám bude odpovídat majitel Komety a hlavní kouč pan Libor Zábranský. Obligátně si dovolím načít tiskovou konferenci otázkou. Libore, jak jsi spokojen s přípravou a co očekáváš od sezóny? Tak přípravu bych rozdělil asi do dvou fází. Jedna fáze, ta kondiční, podle výsledku testů, který jsme absolvovali na fakultě Masarykovy univerzity, tak dopadly výborně. Pak samozřejmě ta herní část, těch pár zápasů nám moc nevyšlo, ale potom ty poslední zápasy, kdy už já jsem byl na střídačce, tak byly z mého pohledu daleko lepší, nejenom výsledkově, ale i herně, ale pořád máme co zlepšovat. Co se týče cílů do sezóny, tak strašně rád bych řekl, budeme hrát o titul, chceme hrát o titul, chceme vyhrávat každý zápas. Nicméně za nás asi bude rozhodovat něco jiného teďka, takže uvidíme, jak ta soutěž bude vypadat, v jaké fázi týmy budou, jestli budou karantény a jak dalece nás ten COVID zasáhne. Takže pro nás je to jednoznačný, u nás se nic nemění. Pakliže by bohužel diváci nemohli být v hledišti, tak věřím tomu, že v hojném počtu nás budou sledovat v televizi. A je naše povinnost dělat maximum pro to, aby jsme vyhrávali a aby jsme naše fanoušky, kterých je strašná spousta, naši kometáckou rodinu, tak aby jsme bavili, aby jsme vyhrávali. A na druhou stranu si všichni v šatně i vedení společnosti naší uvědomuje, že tady ta sezona je pro všechny, nejenom pro Kometu, ale pro celou extraligu, jedna velká neznámá. Nicméně ty cíle se nemění, my je máme nejvyšší a chceme vyhrávat a vyhrát. Děkuji za úvod. Pánové, vaše dotazy, jen upozorním, že z tiskové konference je pořizován audio i videozáznam, tudíž pokud budete mít dotaz, poprosím počkat na mikrofon. Kdo začne? Pan Punčochář, poprosím. Já se chci zeptat, vy jste na střídačku pravděpodobně šel při zápasech dřív, než jste asi očekával. Cítil jste, že je potřeba do toho zasáhnout, že ta vaše přítomnost osobní už je nezbytná v té fázi přípravy? Já bych na to odpověděl trochu ze široka, abych to nevypadalo, že jsem šel na střídačku, protože se předtím prohrávalo. Já jsem od začátku říkal, a říkal jsem to konec konců i vám, žurnalistům a novinářům, že mě čeká spousta z práce, spousta jednání, spousta cestování po Praze a já jsem to nebral jenom jako nějakou společenskou zodpovědnost, ale hlavně zodpovědnost vůči mým hráčům, mým klukům, mým spolupracovníkům, že díky těm schůzkám, které jsem absolvoval, díky tomu hojnému počtu lidí, s kterými jsem se stykával, tak jsem nechtěl ohrozit manča v tím, že bych třeba byl covid pozitivní a musel být, nedej bože, třeba v půlce srpna nebo v půlce té objemové přípravy kondiční do karantény. Tak to jsem avizoval dopředu, nicméně po té, co se povedlo vykomunikovat s Dušanem Svobodou, s šéfem LFA, s fotbalem, memorandum o spolupráci, po té, co se povedlo v podstatě zaktivovat myšlenku, kterou si podporu od státu, od vlády, kterou si vyjednala asociace hotelů a penzionů, v podstatě podporu na lůžko, tak já jsem se domluval s naším panem prezidentem Tomášem Králem, aby jsme tady tuto myšlenku převzali, aby jsme začali jednat v tomto duchu, který je z mého pohledu nejspravedlivější, protože ty data z loňské sezóny, průměrná návštěvnost, to je lehce dohledatelný. Takže ty jednání se povedly, nebo podařilo jako posunout obrovsky jako dopředu. Aleš Pavlík, šéf APK, potom v podstatě do těch jednání vstoupil to, co některé věci jsem předjednal. No a pak už jsem cítil, že je potřeba být doma s týmem a v podstatě o ten týden jsem to uspíšil, ten svůj návrat. A samozřejmě se to hodilo v tu chvíli, že jsem chtěl jít i na střídačku. A stejně tak jako hráči musí být připraveni nejenom po kondiční, řekl bych psychické stránce a taktické, ale i pro kauče, který je na střídačce a musí se během vteřin rozhodovat, co v tom daném zápase udělá, jak tým mu pomůže. Tak v podstatě potřebuje taky nějakou praxi, takže mi se to i hodilo, že jsem z některých těch jednání vystoupil, který potom už jedou teďka až doteď, jedou jakýmsi svým životem, ale jsem rád, že se to podařilo rozjebat a že Kometa, respektive já, že jsem byl u toho. A
To, že se vyhrálo s Hradcem, tak samozřejmě já jsem za to byl hrozně rád jako za kluky, protože kdyby jsme měli dál prohrávat, tak ta nálada by asi nebyla dobrá. A dneska jsme pilovali zase přesilovky obranu, takže v podstatě my jako systémově, nebo řekl bych tak, dokud já budu na té střídačce, tak systémově a zase až tak tolik toho měnit nebudem. A u nás jsou rozhodující samozřejmě i přesilovky, na těch se hodně pracuje, takže zpátky k vaší otázce, jako jestli jsem se vrátil, tak vrátil jsem se proto, že už jsem přestal jezdit do Prahy a v podstatě jsem se trošku zaizoloval tady v Brně s mou kometáckou rodinou, s klukama, jsem s nima daleko víc a prošel jsem třema testama, takže ještě než jsem šel do šatny, tak jsem si nechal znovu dělat testy, takže zaplať pánbu, jako zatím všichni okolo mě jsou zdraví, včetně mě a asi tak. No. Děkuji, další dotazy. Pan Folk? Můžem? Folk právo, no, pane Zábranský, v týmu už není několik těch velice zkušených opor, přišli převážně spíš mladší hráči, tak v čem je to mužstvo jiné a v čem by mohlo být lepší a v čem naopak třeba bude zaostávat proti já si myslím, sezónám. Já si myslím, že jste všichni viděli v loňské uplynulé sezóně, jak strašně nám chyběla osobnost typu Leoše Čermáka, že jo, který tady šéfoval manšaftu x let. Jsou některé věci, které trenér prostě nemá jak ovlivnit, to ten manšaft prostě řídí starší hráči, zkušení hráči. My samozřejmě loni díky tomu, že Martin Rad dlouho laboroval s zádama, léčil si je a naskočil až později, tak ta sezóna byla i díky tady těm, že v podstatě chyběly ty dvě osobnosti, tak to bylo takový, jako bych řekl, pro nás přerod. Teď já z toho manšaftu cítím daleko větší zodpovědnost samozřejmě leží na prvním útoku, na Zaťovi, na Holasovi, na Pitrovi. Podařilo se nám dotáhnout Kubu Klepiše, jako přivez v podstatě jako náhradu za Tomáše Plekance, který, jak víte, z rodinných důvodů naprosto pochopitelných z mého pohledu pokračuje nakladně. Ten manšaft samozřejmě sílu má z mého pohledu velkou opět. Je pravda, že velký hvězdy jako Martin Rad skončili, nicméně to neznamená, že se nemůžou stát další hvězdy, jak se stalo s Martina Nečase, tak ze Standy Svozila. Budeme pracovat s mladýma, uvidíme, jak se vyvine ekonomická situace. Samozřejmě teď jsme v režimu, kdy v podstatě pořád jenom škrtáme. Uvidíme, jak ta situace bude třeba do konce přestupního termínu, jestli se ta ekonomika nějak stabilizuje, nebo nedej bože, jestli by se to mělo zhoršovat. A podle toho budeme reagovat i co se týče na hráčském trhu. Děkuji. Další dotazy, pane Kvinda, Český rozhlas. Vydrž, děkuji. Můžem? Jste vlastně minulý týden museli zrušit ty dva poslední přípravné zápasy a týden jste netrénovali. Jak takhle v této fázi vlastně dva týdny před startem extraligy ani ne? To je problém. Dívejte se, jako to rozhodnutí jsem udělal já sám jako nejvyšší představitel klubu, protože v podstatě dneska na aréně se pohybuje včetně hráčů a neberu teď jako naši mládež a trenéry mládeže, tak nějakých 55 zaměstnanců, neberu do toho i samozřejmě hráče. Jestliže jsme tady měli 5 lidí s teplotou, no tak mě přišlo naprosto zodpovědný nejenom vůči mým klukům, mýmu týmu, ale seriózně vůči Vítkovicím a Zlínu v podstatě ty zápasy zrušit. Postupovali jsme přesně podle metodiky, kterou doporučuje svaz, kterou v podstatě se vyjednávala i s ministerstvem zdravotnictví, i s panem Primulem, s paní hlavní hygieničkou Rážovou. Hlavní slovo má náš týmový lékař. V podstatě ten mechanismus je jednoduchý. Pakliže by některý z hráčů měl mít teplotu nebo se necítil dobře, zůstává doma 2 dny doma. A třetí den, kdyby to pokračovalo, tak samozřejmě dál rozhodne lékař klubu a vůbec dohoda nebo vůbec jeho vyhodnocení, jak to vypadá, jestli má angínu, jestli má třeba nějaký jiný způsob chřipky, nechci tady mluvit o nějakých střevních problémech, ale toto není na rozhodnutí mě jako šéfa klubu, ale toto je na rozhodnutí profíka nebo profesionálu, to jsou lékaři. Takže já jsem to udělal čistě z preventivních opatření. Kdyby jsme třeba absolvovali tu cestu 2 hodiny do Ostravy, 2 hodiny zpátky, tam zpátky ze Zlínem samozřejmě doma, no tak by se to mohlo projevit třeba,
No, nemuseli bychom stihnout začátek a nakonec se to ukázalo jako asi správné rozhodnutí, ale samozřejmě nikdo nemůžeme vědět, jestli za dva dny někdo nepřijde s horečkama nebo nemusí jít do karantény. Takže my tady v podstatě teďka v tomto směru jsme, jedeme ze dne na den a uvidíme, jak to bude dál, ale to rozhodnutí bylo čistě z preventivních důvodů. Konec konců vidíte, kromě Kuby Kapiše, který je v péči lékařů, tak jsou všichni zdraví, natěšení. A trénuji. Děkuji. Pan Hrabálek se hlásil. Pojďme. Tady, o jedno. Jaká je situace se Zbořilem a Hájkem aktuálně vzhledem ke startu extraligy? Kuba Zbořil, dneska jsme zaplatili pojistku. Velmi intenzivně jsem jednal s asistentem generálního manažera Bosnu. Tam ten posun v těch jednání byl velmi rychlej. Konec konců je to i daný tím, že Kuba ještě zatím nemá podepsanou smlouvu, má podepsat jednocestnou smlouvu. Je jako naprosto logický, že Boston chtěl do ujednání dát, že pakliže oni zavedli, tak se hlásí v co nejkratším termínu v Bostonu na kemp. Otázka samozřejmě, jako kdy, to samozřejmě ani oni sami jako neví, kdy by ta situace měla nastat. Kuba Zbořil má stejného zástupce, nebo řekněme agenta, tak jak má Libor Hájek, Alana Volše. Tam ta situace v Rangers je trošičku, nechci říct složitější, je to na delší, protože Libor má smlouvu a samozřejmě každý ten klub má trošičku jiné požadavky, takže u toho Libora ta predikce, kdyby měl hrát a kdyby měl začít trénovat, je až v podstatě si myslím začátek října. Ale děláme všechno pro to, aby Kuba Zbořil hrál už teď v pátek. Musí se vyřídit transfer karta. Pan Punčochář? Otázka, jestli u vás zůstal Valský. Kuba. A následně se chci zeptat, jak se možná navážu na kolegovou otázku. To mužstvo je nerozehraný podle počtu zápasů, tak jestli to cítíte jako handicap a jestli byste mohl odpovědět i na to, jestli i vy jako coach teda potřebujete rozkoučovat se, tak jak hráč se potřebuje rozehrát, tak jestli vy se potřebujete rozkoučovat. Tak rozkoučovat to bych takhle asi ani nezval. Já si myslím, že pro mě je důležité, abych byl co nejvíc týmem, abych s nima mluvil, abych v podstatě byl s něma denně v kontaktu, což jsem nebyl. A to jsem přirovnal i k tomu působení na střídačce, protože jsou tam noví hráči a musí si zvyknout na to, že pak, když chci dostat hráče do tempa, obzvlášť třeba první, druhou lineu, takže kolikrát protočím, možná se to zdá někomu nestandardní, ale konec konců se to ukazuje jako úspěšný. Co se týče Valdy, tak my jsme podepsali smlouvu na rok plus rok opci. Já jsem spokojený s tím, typologicky nám chyběl takový silový hráč. Jeví se nám velmi dobře přístupem a proto jsem se rozhodl mu nabídnout smlouvu. Samozřejmě určitě se budete ptat, jak ty smlouvy třeba teď v této době, pakliže nabízíme nový, jak vypadají, tak na to je naprosto jednoduchá otázka, nízký základy a startovní, pokud se bude hrát, tak si hráči přijdou na peníze, pokud se hrát nebude, tak peníze bohužel mi nebudou, stejně tak jako klub je mi nebude, když se nebude hrát. Takže je to vyrovnaný, všichni jsme na jedné lodi, tak jak hráči vedení. A upřímně řečeno, za těch 16 let, co pracuju pro Kometu, já říkám, že pracuju pro Kometu, protože pořád beru Kometu jako třetí osobu, které pomáhám, co tady byla přede mnou a bude i po mně, tak moje povinnost je teď to udržet Kometu na nule a nepustit do dluhu. Rozehranost mančaftu, no tak samozřejmě ty dva zápasy by nám jako teoreticky mohly chybět. Co se týče kondiční stránky, tak ta pauza zase nebyla taková, ta svalová paměť, to tam všechno je, tam s tím jako nevidím problém. A jak dalece se to projeví na té rozehranosti, to uvidíme teď v pátek. No. Jako samozřejmě žádný trénink vám zápas nenahradí, to je tak daný. No. A i kluci by samozřejmě nejradši pořád hráli, než trénovali. Že jo. Pan Folk ještě? Když jste zmínil ten pátý, vás čeká docela ostrý start s vítězem té letní pohárové soutěže, ale kterýho vy jste taky už porazili, takže co čekáte od pátečního vstupu do extraligy?
Já osobně čekám hezký hokej, útočný hokej z obou stran. Venca Varaďa hraje, Třinec hraje atraktivní hokej, je vidět, že to do hráčů ústí. Konec konců teďka ten poslední zápas tady, tak ten byl výborný z obou stran, my jsme nakonec vyhráli v prodloužení. Samozřejmě uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli a připravujeme se cíleně vyloženě teďka na Třinec, pak samozřejmě půjdeme den pod ní a budeme se připravovat na Litvinov, ale uděláme všechno pro to, aby se vyhrálo, ale co od toho čekám, tak já si myslím, že s Třincem jsou to vždycky krásný hokej, pro diváka zajímavý, takže nemyslím si, že by v tomto směru měla být nějaká změna. Nekvinda, Český rozhlas. Vy jste přes léto vlastně několikrát řekl, že podle vás by se měl start extraligy posunout, tak co říkáte tomu, že teda nakonec se hraje? Víte, zase trošku široko, jestli můžu. Já jsem a konec konců Tomáš Král navrhoval, jako navrhovali jsme, aby tato sezóna byla nesestupová, aby ta další sezóna byla nesestupová, protože možná jsme viděli asi, jaký je možný ekonomický dopad se na nás blíží. Nakonec vidíte sami, že někteří kluby dokonce hlasovali pro to, aby se stoupili dva tady v tomto systému. Někdo chtěl zase velkou baráž, nakonec jsem rád, že se prohlasovalo aspoň za obrovské úsilí Tomáše Krále, že se podařilo prohlasovat nesestup, protože vidíte všichni, co se děje. Ale ještě zpátky, prosím, ještě k té otázce. Jo, posunu soutěže. No tak jako stejně tak jsem navrhoval na APK, aby se posunul start soutěže. Konec konců ostatní země to udělali. U nás nevím, z jakého důvodu se obrovsky tlačilo na to, aby se začalo v termínu. Já s tím nemám problém, pakliže většina je proto, tak my se připravujeme na to 18. Já jsem to bral jako prozíravý krok, aby se mohli eventuálně reagovat na to, jak se ta situace vyvine dál. A konec konců dneska vidíte, co se děje, že s napětím všichni čekáme, jestli v pondělí vláda rozhodne, jestli zruší veřejné akce, kolik lístků, kolik, nebo pernamentkářů vůbec budeme moct pustit. Takže znovu opaku, byl jsem pro posun, vůbec nic by se nestalo, protože když si to spočítáte, tak v podstatě do prosince je tam 8 volných úterků, takže pakliže bychom začali 2. října 6. kolem s Karlovýma Várama, tak jak jsem to navrhoval, tak těch 5 zápasů by se odehrálo kdykoliv bez problémů, ale ta vůle tam nebyla. Je to jenom můj názor a to neznamená, že tak musí dít. Já to respektuju a my se chystáme na 18. Děkuji. Další dotazy. Pan Šťastný. Deník. Z Deníku. Já se chci zeptat, co říkáte na ty změny, co se týká postupu do playoff, těch pravidel. Víte, já neříkám na žádné změny nic, protože těch změn může ještě za 2 měsíce nastat tolik, že nebudeme vědět, jako co. Samozřejmě, myslím si, že se zareagovalo správně, ale otázka je, jak ta soutěž vůbec bude vypadat a otázka je, kdybychom tady náhodou třeba dělali v lednu tiskovku ohledně toho, jestli vůbec budeme hrát nebo nebudeme. Já si myslím, že ta situace, a vnímáte to určitě všichni, nemyslím tím ve vašem okolí, ale mediálně, co se děje, že jo, jak je to omílány pořád dokola, jestli roušky ano, kde budou nebo nebudou, jestli jaký karantény vlastně má fotbal, jaký karantény bude mít hokej, jaký akce budou v uzavřených prostorech. Když se to změnilo během měsíce tolikrát, že já asi těžko můžu teď jako říct, jako jo, tady ta situace je super. Takže já bych se konkrétně k tomu nechtěl vyjadřovat, protože si myslím, že může ještě nastat spousta změn. A jediné, co bych si přál, aby opravdu tuto sezónu se odehrálo co nejvíc zápasů, aby se určil vítěz soutěže, aby byl prostě, aby se hrál o titul. Jo. Děkuji. Pan Hrabálek. Jak bude divácký režim na nejbližší utkání? Z hlediska zájmu diváků, kolik můžete pustit, kolik jste museli odmítnout případně? Jaká je situace tady v tomto? My jsme v okamžiku, když se prodalo 4000 pernamentek, tak jsem rozhodl, že další se pouště do prodeje nebudou. Že ta situace, samozřejmě, my jsme ty pernamentky prodávali v květnu, všichni využili předkupního práva. A nakonec se to ukázalo jako asi dobré rozhodnutí, protože kdybychom pustili ještě víc, tak bychom nevěděli vůbec jako v podstatě, jak postupovat. Dneska je to tak, že máme povolenou
tak jak všichni ostatní, 50% kapacity haly, každý sektor má určitý počet lidí, každý sektor má svůj vstup, má na to určitý pravidla, i přesto, že tady ta arena byla, myslím, skolaudována v roce 82, tak zaplať pánbu, že pan architekt Ruler tady namyslel tolik vchodů, že my můžeme teda s těma vchodama a sektorama pracovat, což třeba možná ve Vítkovicích nebo ve Zlíně nemůžou. Takže tady ty omezení budou jakoby v tomto bych chtěl poprosit všechny návštěvníky, kteří přijdou, všechny naše pernamentkáře, aby dodržovali pravidla, které jsou prostě určené a dané, aby jsme neměli nějaký problém. Samozřejmě teď se to dotýká, bohužel musíme tribunu na sezení rozdělit do dalších sektorů, takže v podstatě a dvě sedadla v každé řadě padnou, jako, že budeme muset to lidem nahradit, nemyslím tím přímo náhradu jako za vstupní, ale musíme vymyslet, kde si sednou jinde. Takže to má na starosti naše obchodní, marketingové a technické oddělení. Ty to dneska zrovna páskují a chystáme, připravujeme se na to. Já naším cílem a snahou samozřejmě je, aby jsme odehráli co nejvíc zápasů a mohli jsme co nejvíc jako našim pernamentkářům víc říct. Já se nedokážu představit, jak bychom to potom jako rozlišovali, kdyby nám snížili kapacitu třeba na 500 lidí, tak to my jsme teda řekli dopředu jako jediný klub, že v případě, že by nemohli naši pernamentkáři, který jsou v podstatě největším partnerem klubu a bez nich, jako dneska to vidíme, že do jakého ekonomického problému se vlastně bez toho dostaneme, tak chceme odehrát co nejvíc zápasů, ale nevíme, co by se stalo, kdyby řekli třeba, že bude jenom 100 diváků na stadionu. Samozřejmě my jsme řekli, že to převedeme na následující sezónu, nicméně je fakt, že tu ztrátu akorát bychom tlačili před sebou. To jsou ty čísla, jsou jednoduché. Čili prostor pro nějaký volný prodej? Do volného prodeje nepůjde. 4000 pernamentek máme prodaných, 4300 míst je povolených. Takže my teď vyhovíme partnerům, vyhovíme pernamentkářům a já jenom se v duchu tak všichni modlíme, aby se nesnižoval počet těch jako té kapacity. A protože bychom to pak museli řešit tak, že to převedeme těm daným, kteří by se nemohli dostat na utkání, nevím, jak bychom je vybrali, to říkám upřímně. Tak bychom je převáděli do následující sezóny, nicméně fakt je ten, jak už jsem to říkal, tak ta ekonomika je neúprosná, my bychom tu ztrátu akorát přesunuli dál. Pan Punčochář, další dotaz? Prosím to upřesnění, jestli na ty smlouvy ohledně startovního, jak dostali nově příchozí hráči, přešli i hráči, kteří už tady byli v tom kádru? Ne. Ne. Hráči, kteří v kádru byli, se zachovali fantasticky už březen, duben, přešli o 50% všichni splaten dolů. V podstatě květen, srpen zase o 50% splatu dolů, s tím, že i částečně to refundujeme teďka ve mzdách od září do dubna. A uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. A ty jednání v podstatě vedeme denně. Ale pokud to bude jenom trochu možné, tak se budu snažit, aby smlouvy a tu vstřícnost, kterou kluci, kteří jsou tady delší dobu a mají kontrakty, kterou projevili, tak aby jim to klub vrátil s tím, že uděláme maximum pro to, aby jsme tu ekonomiku nějak, nebo prostě ten rozpočet drželi v nějakých mezích. A pak, když bych viděl, že se to řítí někam, kam by nemělo, tak jak bohužel to asi čeká každý klub, tak zase budeme jednat. Ty čísla jsou jednoduché. My máme, nehrálo se playoff, v podstatě víte, že provozujeme, platíme nájem za arénu, to nás stojí 23 milionů ročně, takže nám spoustu koncertů, v podstatě asi 11 koncertů odpadlo, což je obrovský balík jako peněz, který jsme využívali na provoz arény, na placení nájemného, takže tam ta ztráta je okolo 25 milionů korun, tam to číslo je pořád stejný. A v podstatě tím, že teďka se nemůžeme dostat na plnou kapacitu jak pernamentkářů, anebo mít ten průměr, tu průměrnou návštěvnost 7,5 tisíce diváků, tak zatím ta predikce je taková, že těch 25 milionů budeme zase o to nižší. Osekali jsme všechny náklady, jak se dá.
nebudu teď do toho plést do rozpočtu arénu, protože tam jednáme s městem o možné třeba pomoci při nájmu. Máme obrovské výdaje za energie, za elektriku, za vodu, za teplo a tam samozřejmě s nikým žádnou slevu nevyjednáte, tam je to prostě striktně daný. Udělali jsme úsporné opatření ne na úkor kvality, ale prostě třeba i u mládeže, protože jsme platili našim dětskám angličtinu, měli dva kondiční trenéry, jo, takže to v podstatě jsme museli omezit. Takže angličtina přejde zpátky na rodiče nebo na školy, ale tu kvalitu prostě té výchovy chceme nechat jako, nebo chceme zachovat co nejvíc. Já jsem se byl v neděli podívat na 9. třídu, máme tam strašně šikovný kluky v dorostu, takže já si myslím, že to je cesta jako pro Kometu, jak vždycky vychovat nějakého nečase, Svozila a naše kluky. Filip Král má smlouvu s Torontem, když se podíváte Hájek z Rangers, že jo, Kuba Zbořil s Bostem, ono, já si myslím, že u té mládeže se za těch 15 let udělal obrovský kus práce a v podstatě ta metodika tréninku a to všechno, co jsem tady zavedl, tak to funguje a myslím si, že konec konců, že i ten status akademie a že jsme vyhráli akademii roku, tak že to o něčem svědčí. No. Ale samozřejmě k tomu rozpočtu, já bych vám hrozně rád řekl, že máme rozpočet, tak jak jsme ho bývali každý rok, 120 milionů, včetně provozu a mládeže. Nás mládež stála vždycky 23, arena 23 a nějakých 76 milionů jsme měli na komplet provoz A týmu a samozřejmě marketingu, obchodního oddělení, ekonomického, ale dneska jsme na 50 milionech se vším všude. Ale u mládeže jsme, tam jsme šli v řádu na 20 milionů, tam jsme 3 miliony ušetřili a na aréně teď jednám s městem o možné úlevě na nájmu, protože Brno Střed samozřejmě jako městská část podnikatelům se snaží pomoct, odpouštím nájem, ale my nespadáme přímo pod Brno Střed, ale pod městskou společnost Stares. A to je obchodní společnost, akciová společnost, je to vztah dvou obchodních subjektů a to rozhodnutí v podstatě musí pak jako o pomoci nám s tím nájemným, tak musí rozhodnout vlastně hlavní akcionář a to je města, nejvyšší představitelé města. Děkuji. Další dotazy? Čerpali jsme vše, tak ještě pan Šťastný. Chci zeptat, jak ta současná situace teda stížila ta jednání třeba o přestupu? Že se mluvilo, o čem? O přestupech. Já bych vám to řekl takhle, o přestupech. Pokud ten trh, hráčský trh dneska, v dnešní době, co se týče top hráčů, je velmi slabý. Jo, takže v podstatě, když bychom chtěli koupit, měli na to peníze a chtěli koupit hvězdu, no tak v podstatě ten přestup se uskuteční, my podepíšeme smlouvu. Ale ty kluby dneska se chovají všichni jako v roli řádného hospodáře a nikdo nepřesáhne hranici něčeho, na co nedosáhne, jenom proto, aby jako se honil za titulem, pakliže by se to třeba ta soutěž ani nedohrála. Takže ten trh v podstatě dneska z mýho pohledu díky covidu je docela zmražený. A uvidíme, co se bude dít okolo prosince a ledna, jak ty týmy budou aktivní, jak ta soutěž bude vůbec vypadat a jestli vůbec jako bude někdo chtít být aktivní, protože jestliže to bude rozhárané a některé týmy budou mít odehrané 26 kol a některé 32 kol, tak a pak už bude jasný, že to třeba ani nedohrajou, takže já si myslím, že ten trh teďka je docela jako zmražený. Děkuji. Ještě nějaké dotazy? Pokud nejsou, pak Libore, moc děkujeme. Není za co, já vám děkuju a hlavně zdraví, ať se vám vyhýbá covid. Naschledanou.